Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox, vítejte u dalšího dílu Homefront Revolution. Na začátek jenom pár slov, ta mise, kterou jste mohli vidět v posledním díle, byla úplně tragická, byla fakt obrovsky nudná a hlavně byla zabagovaná, protože já jsem tam běhal po té oblasti, hledal jsem toho týpka přes ten telefon, nakonec mi ho ta hra ani neoznačila, musel jsem se podívat, jak ten týpek vypadá, pak jsem u něj stál dalších 20 minut pořád nic. Nakonec jsem ho sejmul potichu a jakoby mi to ten objektiv nebo tu misi uznalo, jo, takže přesně takovýhle mise potom tu hru kazí a je škoda, protože to ty hráče odradí a doufám, že takových už jich nebude víc. Nicméně pojďme se podívat na naší výbavu, pojďme se doplnit munici a vydáme se dál. Tak, pozbíráme si nějaký lékárničky jako vždycky. Moc peněz nemáme, takže si jenom klasicky doplníme munici a vyrážíme na povrch zpátky. Obsazeného území máme celkem dost, takže tenhle ten díl budeme věnovat pouze příběhové linii. V dalším díle dáme půlku dílu aspoň multiplayer. Zkrátka trošku víc si to rozebereme, abyste mohli vidět, jak to vypadá ta hra po síti pořádně. After all we risked to get you in here, you go and miss the intel on Walker. Look, you have no idea. Oh, come on, we're busting our... Somebody's coming. Oh, shit, Brady. Sorry, man. Glad you could make it. Crawford here has some intel for us. Don't you, buddy? Yes, I do. Now, we all know finding a Goliath isn't hard. It's finding one that's deactivated and stealable. That's the challenge. I'd try repair depots and storage yards, but that information is heavily restricted. But then I was transferred into the logistics department. Our primary focus there is the movement of material and equipment in and out of the country. And part of that involves arranging the delivery of military hardware. Hey, you're a mailman now. Very amusing. Come on, I was only joking. Go on. I've located a shipment of Goliaths. Hey, not bad. Not bad at all. In a couple of days, whole convoy coming in over at the old Navy Yard. Boxed up fresh from the factory. Ready and waiting to be stolen. We just gotta find a way into that shipyard. Then you'll need my assistance again, it seems. The police station has all the worker manifests. And with help, I can access the shipyard's records and make two copies of IDs. You and Brady could use them to pose as workers and just walk right in. Nice. All right, nice job, Crawford. I mean it. Brady, you head to the police station. I'm gonna scope out the shipyard. We'll be walking in unarmed, so I want to know exactly what we're up against. Good luck. Stále více se blížíme k tomu cíli ukrást toho Goliáha, což je ten mobilní tank. Takže na to se určitě těším, už máme k němu v podstatě tu řídící jednotku, nebo mozek takovej, můžeme to taky takhle nazvat. A teď musíme najít nějakýho, který je deaktivovaný, aby jsme ho mohli využít pro svoji stranu. While the manifest location was easy to discover, getting to it won't be. The police station... You did it! People are really riled up out there. All you have to do is send out the signal and the KPA will be facing a much bigger resistance.
Protesting is a crime. Clear the streets. Protesting is a crime. Clear the streets. Aggression towards police officers or citizens in the liaison program is a crime. Punishable by immediate suspension of ration cards and possible enrollment in the North Philadelphia Re-Education Center. Vždycky, když vidím nějakou skrýš, tak se snažím k ní dostat, protože vždycky se hodí mít u sebe ty věci na výrobu výbušnin, které jsou na sabotáže Korejců úplně nejúčinnější. Tak, srdce, myslím, máme na 100%. To znamená, tady v té oblasti budou mít Korejci z revolucí velký problém. Tak, až uděláme tuhle tu hlavní příběhovou misi, tak buď půjdeme na další, nebo rychle ještě cestou obsadíme tenhle ten objekt. Tak vypadá to, že tady jsme už vybrali všechno. Trošku chybka tady to dělá. Taký bug, jo, je tu pár bugů v té hře, ale až na tu misi teď, kterou jsme ukazovali v posledním díle, která mě osobně fakt naprudila, která byla prostě úplně o ničem, tak to není tak hrozný. Oni po mně pořád pátrají, takže to máme rychle tudy. Docela brutálně to tady chlapci vyřešili, jaký tady šlápnul na hlavu. Ty textury jsou tady, i ty tvary jsou tady udělané fakt dobře, takhle z boku to vypadá hodně realisticky. Tohle je úplně nádherná grafika. Tady týpek na ní kouká, vypadá tak, kdyby si něco kreslil. Jsem chtěl chvíli počkat, jestli na ní taky zaútočí tady ty, ale nic, jenom jsem se tak pozastavil, tady můžeme osvobodit vězně, tak je osvobodíme, stačí většinou kolem toho auta parkát proběhnout a oni můžou utéct. Tak potom stačí oběhnout blok a vězni jsou osvobozený, alarm je dole a je to v pohodě.
škoda, tady mě překvapili, hlavně tady nebylo kam utéct, takže tohle to bylo jasný, že bude špatný scénář. Se musím podívat, kudy budeme muset projít skrz tady tu oblast. Škoda, že nemůžeme použít tady ty dveře. Tak, my se vydáme semka. A odtaď už se tam určitě dostaneme. Nechám vás si zase vychutnávat zvuky pouze ze hry, přátelé. Secured a tunnel connecting Ashgate to Holloway. It will be heavily guarded, but if you can liberate it, then we will have much better access to the zone. To jsme měli akorát s tím životem, došel život, takže potřebujeme dokoupit lékárny. Tady si dokonce nějakou můžeme nabrat. A musím znát, že to vylepšení, jak jsme kupovali minule, je určitě znát, já vám to rovnou ukážu, co mám na mysli. Tohle je ta taktická vesta, která nám občas zachrání prdel. We got this, Brady. With the people of Philly supporting us, we can't fail. Right, we did it! Time to show the collaborators the price of siding with the enemy. It's time to take Ashgate back for the people. Tak to bychom měli, teďko můžeme dobývat... That's it, Brady, you did it. The civilians are fighting back against the KPA and causing havoc in the streets. Sounds like a large group has caused significant damage to the police station. Get over there and see if you can use it to your advantage. Get to the police station and get the manifest. KPA are too busy dealing with the civil unrest. This is your best chance to get inside. Tak nechal jsem to frajer říct. Teď se nám odemknuli ty druhé části, nebo spíš ty druhé typy budov, které už můžeme obsazovat. Ale my pokračujeme dál v příběhu.
Tohle ty večery se mi líbí, to je úplně jiná atmosféra, prostě to je z těch ulic cítit to napětí, ten stres, ta nespokojenost. Tady člověk může procházet takhle pomalu a fakt ta hra plní svůj úkol v atmosféře úplně perfektně. I co se týče grafického nastínění. Škoda, že to postrádá trošku logiky, ale vypadá to moc dobře. Zároveň večery jsou úplně nejlepší pro infiltrování těch akcí. Jak už jsem se zmiňoval předtím, tak je velká škoda, že si nemůžeme vybrat mezi dnem a nocí. I managed to translate its code and create my own operating system. I'm pretty sure if we plug this into a Goliath, I'll be able to completely control it. Oh, man, I can't wait to see it in action. I hope the search for the Goliath is going well. Heather, out. Tak jsme zase o kousek blíž, k dostání se Goliáhovi. Je škoda, že se nelze zvolit mezi tím dnem a nocí, jak jsem říkal, samozřejmě chápu, že by se to potom mohlo využívat a všechno se dělat v noci. Bylo by to jednodušší, ale tak mohlo by tam být nějaký určitý způsob třeba omezení. Takže šla by potom mnohem víc ta hra hrát takticky, jak už jsem říkal. Nesmí to být totiž pokusy těch misí, jako to bylo identifikace toho chlápka s tím telefonem, protože to je stealth úplně o ničem, takže spíš takový ty akce, kdy si hráč může sám zvolit ten tichý přístup. To mívá největší úspěch v tom, že to funguje opravdu. The police station is at the heart of KPA operations in Ashgate. The worker manifest will be accessible from there as they will vet the workers heavily before allowing them into the shipyard. Protesting is a crime. Clear the streets. Protesting is a crime. Clear the streets. This is an order from the KPA. Cease and desist all disorderly behavior and return to your homes.
to arrest on-site any and all persons caught damaging public property. You have been warned. Crawford has the manifest. He's making our IDs. I've scouted out the shipyard, and Crawford wasn't shitting us. There are Goliaths there for sure. I'm heading to the safe house to make arrangements with Heather. Come and meet me there, when you're all set. All right, people, listen up. That Goliath plane we got, I'm confident you can hack it. We're closing in on a Goliath, but we still need all the intel we can get on Indy Hall and the surrounding area. I don't want any part of this plan to be a question mark. Remember, we're doing this for Walker, we're doing this for Ned, we're doing this for all the brothers and sisters we lost in the fight for freedom. So let's get out there and do them proud. You got it. Hell yes. On it. Norx better watch out. You can count on us, Parrish. Tak dokoupil jsem nějaký vybavení, aby jsme si trošku zase vylepšili zbraně. Vyzkoušíme si tu kuši, to jsem vám sliboval, takže teďkon byl na to správný čas. Jak to, že si nemůžeme vyměnit za... Ale no tak přátelé. To je škoda. Ale jo, tak si jmeme místo pušky. Když mě to bude trošku srát, tak bude to těžší, ale to vůbec nevadí. Tak tím pádem pistole si můžeme změnit zpátky. Tak, to by šlo. Na to žádné vylepšení už nemáme. Na koši si můžeme dát určitě optiku, jasná věc. Pod hlavě nic a... Kuša má ještě různý převody. Ta bambitka by mohla být dobrá, ta se mi bude líbit. Dobrá. Ještě si vylepšíme samopal. Přepneme se ho na normální palebný mod. Tak, sem si můžeme umístit... To předpažbí, který nám vlastně umožní, že budeme mít menší zpětný ráz, což je super. Jinak tu máme asi všechno, co chceme. Mohli bychom si dát lepší optiku, jak jsem říkal, vzhledem rychlosti a vzhledem tomu, že potom člověk vidí jenom ten zaměřovač. Tak já potřebuji vidět kolem sebe, když jsou ty vojáci blízko, takže si nechám tuhle tu klasickou optiku. Tak, dovyrobíme si bomby molotovy. Můžeme se vybavit kuš, protože ta bude samozřejmě potichá. Bude na větší dálku a bude mnohem spolehlivější než ta plynová, nebo ta tlaková pistole, kterou jsme používali na tichý zabití. Takže můžeme jít na to! Something I can assist you with?
Žensky tady mají fakt brutálně udělaný, ať už ty účesy nebo ty masky s těma lepkama. Celkově ty postavy té revoluce jsou prostě dost důvěrný. Jsou drsný, zapadají tam do toho prostředí, prostě... V tom určitě dobrá práce. Tamhle ale zase ta postava, o který jsem říkal, že to je udělaný hrozně divně. Uvidíme, jak to bude vypadat teďkon. Brady, IDs are good to go. Crawford's arranged to ship our weapons into the yard. Says he's got a guy on the inside who'll stash them for us. Is he reliable? Talking about Crawford or his guy? Both. I guess we'll find out. Well, everything's set, Brady. When you're ready to move out, let me know. Come on. We got a train to catch. I'll make sure my software is online once you connect the brain. Now, go get that Goliath. Oni tomu říkají v tom českém překladu Goliáš. Já radši zůstanu od toho Goliáš, což je originální název. At least reading. For now, don't forget it's 0 days since the last workplace accident. Here's your ID. Blend in. Act like these poor assholes that gotta be here every day. Got a couple of new faces today. What happened to Ash and Limey Steve? Beats me, buddy. We go where we're sent. Just happy to have to work. You'll get plenty of that here. Just watch yourselves. The guards will drop you like that. A lot of guards on the yard. They keep an eye on us. It's a big place. Taková změna prostředí, to se mi líbí. I změna té mise, že neběžíme zase někam zavrat nějakou stanici, ale vypadá to, že jsme v nějaký pracovní zóně. Kde jsou nucený práce nebo takový, nebo tak něco podobného. To se mi líbí, když ta hra, když ty hry dělají takovýhle variace. Hope Crawford knew what he was doing when he made these IDs. I'll go up first. If the alarm sounds, don't wait. Just start running. A teďkon si zažijeme horkou chvilku. Shipyard's well defended from the outside, but all these workers are heavily vetted. They won't be expecting an attack from the inside. Once they realize what we're doing, we should have a Goliath's firepower to help blast our way out. Heather's worried the brain won't work, but I trust her talent. She's never let us down yet. Doufáme, že nám plán tady vyjde a pojďme si vychutnávat misi. ID? Okay. Ash, let's see here. Okay, yes, you're at station 2. That's hauling, so hope you're feeling fit. Go on. Come on, ID. English.
Okay, says here you're at Station 2. Pauly. Go on! I can't wait, buddy? For this Not really. Shift to be over. I love I'm my still kids. Aching from yesterday. We're done today. That's what we're here for. Good-looking thing, ain't it? Should be a bunch of them stored behind that checkpoint. If we can install our brain into one of them, we'll be golden. They're just kids, for fuck's sake. Go meet Crawford's contact and get your gear. I got a plan to clear the yard. I don't want any civilian casualties if we can help it. Good luck. Tak, rozlehlejší oblast, to je super. Před chvílí to auto, co tady projelo, nebo auto, spíš ten obrněný vůz, tak to byl Goliath, myslím. Jsem si tak na 90% jistý. Jinak ten příchod jsem se mi líbil, tohle to vypadá opět zase dobře. Co se týče těch oblastí, tak ty mají určitě zmáknutý. Jsou hodně rozlehlý, člověk nemá pocit, že se pohybuje jenom prostě v nějaký uzavřený hranici. Aspoň, že to tady vyřešili tak, že dál nesmíme a že tady není nějaká neviditelná zeď nebo naskládaný věci nebo nějaký naskládaný bordel, aby jsme se tam nedostali. To je to lepší v té hře vyřešit nějakým takýmhle způsobem, nějakým postihem, když tam hráč půjde. Tak jelikož jsou všichni dělníci, co tady pracují, tak jsou hodně prověřovaní, tak my se musíme setkat s naším kontaktem, což je vlastně přítel Crawforda. Který nám přítel, nemyslím buzerenský, myslím jako kamarád nebo spojka, pomocník, který nám poskytne vybavení, aby jsme tady mohli nadrobit nějakou paseku. Ta loděnice působí hodně dobře, nepůsobí prázdně. Můžete si všimnout, že poslední dobou chytrý vývojáři her umístují do na zem a kolem vás, na ty budovy, na kontejnery, na všechno, prostě na ty textury, co nejvíc věcí, co nejvíc detailů, aby člověk neměl pocit, že jde prázdným světem. Všelijaký možný bordel a různý prach. V některých hrách, to jsem říkal, že tady trošku chybí. Jsou to zase samozřejmě potom další nároky na grafiku, ale trošku toho bordelu v tom vzduchu, nebo nějakých těch pohybovatelných věcí, kdyby tady třeba politávalo listí nebo něco takového, tak by tomu dalo ještě víc, bylo by to mnohem víc modernějíc, mnohem víc vyspělejíc ta hra. Nicméně dost keců o grafice a pojďme zase se věnovat misi. I got your gear in just like Crawford ordered me to. I stashed it in worker area A. But there's a problem. The Norks have locked down part of that area. By the time I realized what had happened, it was too late. You'll have to find a way to get access yourself. Většinou je to tak, když potřebujete něco vyrobit a nemáte to u sebe, tak to určitě najdete v oblasti toho úkolu. Takže doufám, že tady někde najdeme součástky na vyrobení toho hackovacího zařízení. Který by nám teďkon kurva bodlo. Zase opět ta hra světla, to je fakt úžasný, prostě když člověk... Vidíte se, tady je úplně jiný svět, víc žlutý. Opravdu ta loděnice a jakmile si stoupíme dolů, tak prostě jsme ve strojovně.
je super. Týpek se nás sám ptá, jestli tady vůbec máme být. No tady se to bude hrát obtížně ty součástky, ale můžeme to tu rychle proběhnout, žádné stráže tu nejsou. Tady se dostaneme nahoru, když budeme potřebovat, to se určitě bude hodit. Světla žádné zdroje nemáme, mrkneme se teda tady nahoru. Tady to tady dobře vzdychá, jak kdyby jí tam někdo napomínal. Nejsou ani tady ty věci, co bychom potřebovali, to znamená, že my půjdeme zpátky do kotelny, nebo tady do toho podchodu. Ani tady u těch... To bude zase hledačka. Ale tam mám nějakou značku. Ta by nám mohla pomoct. Výborně. Nemusíme hledat nic. Protože... Jedna chemikálie, sakra, já jsem si říkal, že tady bude... Že tady toho bude mnohem víc. To znamená, že budeme muset hledat tady spíš ty značky té revoluce na těch stěnách a tak dále. Podle toho to najdeme samozřejmě mnohem líp. Hele. Další oblast, ve který bychom pravděpodobně neměli být. To je moc hezký pohled tady. Tady to dokonce ukazuje nějakou truhlu. Odevřít to tady nemůžem. Dole určitě taky nebude. Takže pokračujeme tady hore. Samý chemikálie jsou tady kolem, ale nic, co bychom potřebovali na ten hack. Jsou tady udělané dokonce ty otisky těch rukou, jak na to ty lidi pořád hrabou. Baterie, výborně. Tu jsme potřebovali. A máme to, krása. Tak můžeme to vzít zase tudy. Teď už se snad budeme moct dostat k našemu vybavení.
Výborně. Máme to, co jsme chtěli. Brady, don't worry, there's no radiation leak. I just tripped the alarm. Now I found where the Norks are keeping our Goliath, and I'm sending the location to you now. Make your way over there, and I'll meet you as soon as I can. Be careful, Brady. The Norks are sweeping the area. Ten alarm spustil ten náš kolega, takže se nic neděje. A už máme vyznačenou místu, už máme vyznačené místo, kde se Goliath skrývá. Ale cestou tu budeme nějaký vojáky, takže pozor na to. Ještě se podíváme, jestli jsem tady něco nepřehlídnul. Každopádně dívám se na čas, přátelé, a tohle to bude pro dnešní díl všechno. Takže já vám děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, určitě to ohodnoťte. Já se na vás budu těšit příště. Tohle to byl Fox a užijte si zbytek víkendu, přátelé.